Nejdříve si, milí posluchači, řekneme aktuality z Afghánistánu. Dále informace týkající se přijímání Afgánců u našich sousedů. Poté vám nastíním můj velmi na akce bohatý týden v České republice a pustím pár záznamů, které jsem natočila. Po hlasovém záznamu mladého espéďáka se ještě vrhneme na některé aktuality ze zahraničí i domova. Během pořadu nebude chybět ani hudební vložka. A nakonec uslyšíte autorské čtení článku poslankyně SPD Lucie Šafránkové o podpoře rodin. Přeji vám pěkný poslech. No a situace v Afghánistánu je stále drastičtější, tak jak se samozřejmě předpokládalo. V Kábulu 26. srpna útočil Islámský stát. Zemřelo 13 vojáků USA. Biden slíbil odplatu. Po dvou čtvrtečních explozích u letiště v Kábulu zemřelo nejméně 13 amerických vojáků. 15 utrpělo zranění. K útokům se přihlásila teroristická organizace Islámský stát. Měl útočit sebevražedný atentátník. Výbuchy mají podle úřadů a médií 60 obětí a 140 zraněných mezi civilisty. Krátce před čtvrteční 10. hodinou večerní je z Kábulu hlášen další silný výbuch. Americký prezident Joe Biden slíbil, že strůjce útoku přinutí zaplatit. K zodpovědnosti za sebevražedné útoky se prostřednictvím své propagandistické agentury AMAK přihlásila teroristická organizace Islámský stát. Ten mimo jiné uvedl, že jeden z jeho bojovníků prošel všemi bezpečnostními opevněními a přiblížil se na méně než 5 metrů k americkým vojákům, než odpálil pás s výbušninami. Podle amerického prezidenta Joe Bidena zpravodajské služby věří, že za útokem je Islámský stát. Biden naznačil, že USA znají strůjce útoku. Není to ale jisté. Šéf Bílého domu připomněl, že zpravodajské služby varovaly před útokem afgánské odnože IS Chorásan. Poté co 100 radikalizovaných vězňů uprchlo ze dvou věznic během vojenského tažení Talibánu v Afghánistánu. IS Chorásan podle Bidena připravoval proti americkým vojákům komplexní řadu útoků. Afgánská pobočka IS je též zapřísahlým nepřítelem Talibánu. Biden označil zemřelé vojáky za hrdiny. Slíbil, že USA neodpustí a nezapomenou útok. Ulovíme vás a přinutíme zaplatit, varoval strůjce útoku. Prezident slíbil, že evakuace z Kábulu budou pokračovat. Zachráníme Američany a spojence, řekl. Nařídil velení podniknout maximum k ochraně sil v Kábulu. Další exploze po výbuších. Několik hodin po útocích u letiště zahřměla Kábulem další silná exploze. Příčiny nebyly hned jasné, a to i kvůli přerušení komunikace s afgánskými úřady od poloviny srpna, kdy radikální hnutí Talibán svrhlo prozápadní vládu v Kábulu. Mluvčí Talibánu později upřesnil, že šlo o kontrolovaný výbuch, kterým američtí vojáci ničili munici. Po předchozích explozích zemřelo 12 amerických vojáků a 15 jich bylo zraněno, řekl americký generál Frank McKenzie. Dodal, že po bombovém útoku, který podle něj spáchali dva sebevražední atentátníci, následovala střelba. Agentura Reuters později doplnila, že číslo zabitých vojáků stouplo na 13. Komuniké IS se zmiňuje pouze o jediném sebevražedném útočníkovi, zatímco podle Pentagonu byly u letiště spáchány 2 sebevražedné útoky, než se rozpoutala přestřelka, uvedla agentura AFP.
Afgánský reportér listu VSE Ehsanullah Amiri s odvoláním na místní zdravotníky informoval o více než 60 mrtvých a 150 zraněných. Nemocnice v Kábulu na Twitteru napsala, že se po útocích přivezli na ošetření 60 zraněných. Mluvčí Pentagonu John Kirby potvrdil, že výbuchy byly součástí komplexního útoku, který zasáhl americké vojáky i civilisty. Talibán uvedl, že k výbuchům došlo v oblasti, která je pod kontrolou amerických sil. Pentagon upřesnil, že výbuchy v okolí letiště byly dva. Jeden se odehrál u jedné z bran do prostoru letiště, označované jako brána Abbey, další v blízkosti nedalekého hotelu Baron. Hotel podle novinářů využívali zejména Britové. Velká Británie sdělila, že mezi svými vojáky neregistruje oběti. Podobnou zprávu rychle zveřejnili také některé další země, jejíž ozbrojené síly na letišti stále působí. Talibán útoky odsoudil. Už během odpoledne panovalo přesvědčení, že za útokem stojí teroristická organizace Islámský stát. Američané se nejvíc obávají, že další atentáty mohou následovat, píše The Guardian. Talibán útoky odsoudil. Islámský emirát ostře odsuzuje bombardování civilistů na letišti v Kábulu, ke kterému došlo v oblasti, kde za bezpečnost odpovídají americké síly. Islámský emirát věnuje velkou pozornost bezpečnosti a ochraně svého lidu a zlé síly budou rázně zastaveny, napsal mluvčí Talibánu na Twitteru. Několik států už své občany v Afghánistánu ve čtvrtek vyzvalo, aby se letišti, z něhož dál startují evakuační lety s cizinci a jejich afgánskými spolupracovníky, vyhýbali. Podle agentury AP se však zdá, že jen málo kdo výzvy uposlechl, protože jednotlivé vlády se chystají evakuace ukončit za několik dní či dokonce v řádu hodin. Spojené státy chtějí letecký most přerušit 31. srpna. V okolí letiště se v posledních dnech kvůli evakuačním letům shromažďovaly tisíce lidí. Jeden ze západních diplomatů podle Reuters sdělil, že na místě bylo i přes varování před možným útokem neuvěřitelně mnoho lidí. Letiště zvnějšku hlídají členové hnutí Talibán. I podle tureckého ministerstva obrany zazněly na letišti dvě exploze. Ty zmiňuje s odvoláním na britské zdroje i reportér list The Guardian Dan Sabak. Turečtí vojáci jsou nezranění, stejně tak němečtí. Podle afgánského novináře Bilala Sarvariho, který byl před několika dny evakuován ze země, se čin stal v kanálu, kde si afgánští uprchlíci nechávají prověřit své vízové dokumenty. Svědci mu řekli o druhém útočníkovi, který začal po výbuchu střílet. Útok na italské letadlo. Krátce před výbuchem se objevila informace, že došlo ke střelbě na italské evakuační letadlo. Italská novinářka, která byla v letadle, řekla stanici Sky 24, že na palubě bylo skoro 100 Afgánců. Agentura Reuters s odkazem na zdroje vlády později uvedla, že na letadlo se ve skutečnosti nestřílelo. Od začátku evakuací v polovině srpna se podle čtvrtečních údajů Bílého domu z Afghánistánu podařilo přepravit 95 700 lidí, u kterých panovaly obavy, že by jim pod vládou Talibánu hrozilo nebezpečí. Za středu odletělo asi 13 400 lidí, což znamená, že se tempo evakuací zpomalilo.
úterý se americkými vojenskými letouny a koaličními lety dostalo do bezpečí zhruba 19 000 lidí. Spojené státy na pomoc evakuací do Kábulu poslali přes 6 000 vojáků. Prvních 600 z nich už však ze země opět odletělo. Podle ministra zahraničí Antonyho Blinkena bylo ve středu v Afghánistánu ještě 1500 amerických občanů. Deník The New York Times napsal, že i kdyby se podařilo udržet současnou rychlost evakuací 20 000 lidí denně, tak USA nestihnou do konce měsíce evakuovat 250 000 Afgáncům s nárokem na zvláštní americké vízum. Americké evakuační lety míří mimo jiné na spojenecké základny v Evropě, nejčastěji do Německa a do Itálie. V rámci 55 amerických záchranných letů do těchto dvou evropských zemí odletělo 7 000 Afgánců, uvedl ve středu generál Todd Walters. Po 3 až 4 dnech v karanténě tito lidé zamíří na Dulesovo letiště poblíž Washingtonu, píše AP. Velká Británie a Francie slíbily pokračovat v evakuačních letech do poslední možné chvíle. Letadla britské armády z Afghánistánu odvezla přibližně 11 000 lidí, z toho zhruba 7 000 Afgánců. Francie oznámila, že letecké evakuace z Kábulu ukončí v pátek večer. Francouzské úřady dosud z Afghánistánu přepravili asi 100 francouzských občanů a na 2000 Afgánců, napsala agentura Reuters. Ukončení evakuačních letů z Kábulu ráno oznámilo Polsko, Dánsko, Nizozemsko a Belgie. Polsko v rámci 44 letů přepravilo přes 1100 lidí, z toho 900 Afgánců, kteří s Polskem dlouhodobě spolupracovali. Na palubě posledního dánského letu bylo přibližně 90 lidí, včetně dánských vojáků a diplomatů, kteří pomáhali s evakuací. Belgie z Afghánistánu evakuovala přes 1400 lidí. Nizozemská vláda oznámila, že poslední evakuační let z Kábulu uskuteční ve čtvrtek. Nizozemsko zorganizovalo celkem 16 evakuačních letů, z nichž 9 mířilo přímo do Nizozemska. Na palubě posledních dvou bylo 299 lidí. Také Španělsko se chystá ukončit evakuační lety tento pátek, informoval deník El País s odvoláním na zdroje z vlády. Na hranicích s Pákistánem jsou tisíce lidí. Nejen kábulské mezinárodní letiště je obleženo tisícovkama lidí, kteří se po ovládnutí Afghánistánu Talibánem snaží uprchnout ze země. Davy Afgánců čekají také na hraničním přechodu, který spojuje afgánské město Spin Buldak a pákistánský Čaman, informovala BBC. Podle ní nejsou zprávy o tom, že by Talibán bránil lidem v odchodu. Na sociálních sítích se objevily nepotvrzené, ale věrohodné záběry na zástupy lidí, kteří se chtějí dostat po zemi do Pákistánu. Na místě jsou celé afgánské rodiny. Mnozí si nesou jen pár osobních věcí. Brána na hraničním přechodu je otevřená a někteří lidé procházejí na druhou stranu hranice, píše BBC. O tom, jaká je situace na přechodech s ostatními zeměmi, nemá informace. Podle agentury AP odcházejí přes hranici do Pákistánu nadále desítky lidí. Počet Afgánců, kteří vstupují do Pákistánu po silnici, ale od začátku tohoto týdne klesá, píše. Pákistánský bezpečnostní poradce Mojit Yusuf řekl,
že na hranicích v Afghánistánu s Pákistánem nevládne panika, navzdory zprávám o tom, že se na přechodu Spin Buldak shromáždili tisíce lidí. Jistým požehnáním zatím je, že na afgánském území nepokračuje konflikt a krveprolévání, takže příliv uprchlíků zatím nenastal, řekl Yusuf BBC. Podle něj však musí mezinárodní společenství s Talibánem komunikovat, aby se situace v zemi nezhoršila. Mezi lidmi, kteří se snaží opustit Afghánistán, jsou mimo jiné dosud pracující ženy, které Talibán počátkem tohoto týdne vyzval, aby se z bezpečnostních důvodů zatím nevracili do zaměstnání. Reportéři BBC mluvili s některými Afgánkami, které uvedly, že zpočátku věřili slibům Talibánu, že budou moci dál pracovat, ale teď jsou přesvědčené, že jim to radikálové nedovolí. Takže zde jsem vám přečetla článek z idnes.cz, který byl napsaný 26. srpna a aktualizován 27. srpna v 0:44. No a jaká je situace týkající se přijímání Afgánců u našich sousedů? Na stránkách informačního portálu hlavnesprávy.sk je dnes článek o tom, jestli přijde na Slovensko až 2000 afgánských migrantů. Sorošovo neziskovky spustily kampaň za jejich přijetí. Slováci však migranty odmítají. Jediný tvrdý proimigrační postoj z vládních stran měla strana Jsme rodina. Boris Kolár 22. srpna prohlásil, že nedovolí navyšovat již ohlášený počet Afgánců v počtu 10 a každý takový pokus koaličních partnerů bude vetovat. Dále také prohlásil, že souhlasí s Kurcem, oni se nedají integrovat a proto je třeba pomoct je zachránit tam, v jejich přirozeném prostředí, v jejich civilizačním okruhu, jejich náboženství, a tím jsou jejich okolní státy. Kdežto Jan Orlovský tvrdí, že seznam stále roste. Jan Orlovský, bývalý ředitel Sorošovo nadace Otevřené společnosti a nyní díky OLANO je šéfem migračního úřadu ministerstva vnitra Slovenské republiky. Tím se dostáváme zpět na článek. Téma migrace opět ožívá. Ředitel migračního úřadu ministerstva vnitra Slovenské republiky Jan Orlovský tvrdí, že Slovensko eviduje téměř 2000 Afgánců s vazbami na Slovensko. Mimovládky, jak se na Slovensku říká, tedy neziskovky, v koordinaci s některými ultraliberálními médii už spustili kampaň k přijetí afgánských migrantů. Průzkumy veřejného mínění však ukazují, že Slováci absolutně odmítají přijímání migrantů. Invaze převážně muslimských migrantů z roku 2015 do Evropy se pravděpodobně může zopakovat. Zatímco tehdy byla záminkou pro migranty válka v Sýrii, tentokrát je to převzetí moci Afghánistánu Talibánem. Režimistická média nám ve spolupráci se Sorošovo nevládními organizacemi opět servírují známou obehranou písničku o tom, jak je třeba pomoci dětem a ženám, které nejvíce trpí. A to přesto, že soudě podle záběrů z kábulského letiště drtivá většina migrantů prchajících před Talibánem jsou mladí vysportovaní muži. Novinkou je to, že do své emocionální vybičované propagandy zapracovali i novou floskulu Afgánců, kteří spolupracovali se Slovenskem a jinými spojeneckými zeměmi. Neziskovky vyzývají k přijetí afgánských migrantů. Nevládní organizace Marin a Liga za lidská práva iniciovali veřejnou výzvu určenou zejména vládním politikům, ve které vyzývají k přijetí migrantů z Afghánistánu. Cituji, v přímém přenosu sledujeme dramatické zhoršení situace v Afghánistánu. Pro mnohé obyvatele a obyvatelky země, zejména pro děti a dívky, znamená převzetí moci Talibanem přímé ohrožení života.
nebo ztrátu základních práv a svobod. Slovensko, stejně jako jiné státy, evakuovalo ze země své občany, jejich rodiny a lidi, kteří se Slovenskem spolupracovali. K 19.8.2021 jich bylo 24. Potřeba pomoci je však mnohem větší. V posledních dnech se obrátilo na organizace Liga za lidská práva, Marén a další, které pracují v oblasti nucené migrace a lidských práv, množství lidí s žádostí o pomoc pro své blízké nebo známých, kteří se aktuálně nacházejí v Afghánistánu a ocitli se v nebezpečí. Na tomto seznamu je již více než 100 jmen a další neustále přibývají, píše se ve výzvě. Mezi podporovateli výzvy k přijímání migrantů jsou kromě jiných i známé neziskovky jako nadace Otevřené společnosti Open Society Foundation, kterou zakládal pochybný miliardář George Soros, nebo neziskovka Via Juris, kterou financoval také George Soros a v minulosti v ní pracovala i současná prezidentka Slovenské republiky Zuzana Čaputová. Slováci migranty odmítají. Nevládní organizace, které podporují tuto výzvu, však konají absolutně v rozporu s veřejným míněním na Slovensku. Všechny průzkumy veřejného mínění, které byly na Slovensku provedeny, ukazují, že Slováci v drtivé většině odmítají příchod migrantů na naše území. Čteme na portálu hlavné zprávy.sk. Například podle průzkumu agentury Focus z roku 2015 během imigrační krize až 62% Slováků odpovědělo, že na Slovensku bychom neměli přijmout žádných migrantů. 30% lidí odpovědělo, že bychom jim měli pomoci. Ale jen dokud se situace u nich doma uklidní a hned potom se musí vrátit do své domoviny. Jen 2% dotázaných odpovědělo, že bychom měli přijmout migranty natrvalo. Jelikož iniciativa nevládních organizací přijímat migranty je v rozporu s vůlí lidí na Slovensku, bylo by dobré, aby se jim dostala nějaká zpětná vazba od občanů Slovenska. V tomto článku se dále píše, že pokud byste chtěli iniciátorům výzvy něco vzkázat, zde jsou jejich kontakty. Takže v tomto článku najdete mailové adresy na iniciátory z výše jmenovaných neziskovek, kterým můžete napsat váš názor. Rakouský premiér Kurz o afgánských migrantech nelze integrovat. Zuzana Števulová z Ligy za lidská práva také vystoupila v podcastu v ultraliberálním deníku N, kde tvrdila, že afgánská komunita na Slovensku je úspěšný příběh. Ano, pár Afgánců samozřejmě nenadělalo velké problémy. Problém však může nastat, když jich přijde mnohem více a začnou vytvářet ucelené komunity. Ke každému přijatému migrantovi je třeba vždy připočítat i jejich rodiny. Své o tom ví rakouský premiér Sebastian Kurz, který už má zkušenosti se 40-tisícovou komunitou afgánských migrantů v Rakousku. Premiér Kurz prohlásil, že nepřijme žádných dalších afgánských migrantů, protože se podle něj nedají integrovat. Přijme tedy Slovensko 2000 migrantů z Afghánistánu? Ředitel migračního úřadu na ministerstvu vnitra Jan Orlovský, který v minulosti působil v Sorošovo neziskovce, tvrdí, že afgánští migranti mají o Slovensko zájem. Slovensko podle Orlovského eviduje téměř 2000 Afgánců, kteří mají vazby na Slovensko s tím, že žádosti o pobyt na Slovensku neustále přibývají. Ano, ozvali se a tento seznam neustále roste, protože kromě občanů Slovenské republiky, kteří jsou afgánského původu, je to také mnoho studentů, lidí,
kteří zde podnikají nebo kteří mají nějakou bývalou vazbu na území Slovenska. Registr fyzických osob ministerstva vnitra registruje k dnešnímu dni asi 1943 osob s afgánskou státní příslušností, kteří samozřejmě již nemusí pobývat na Slovensku, ale mají k nám vztah, odpověděl Orlovský na otázku v rozhovoru pro televizní noviny na Markíze o tom, kolik Afgánců má zájem o azyl na Slovensku. Vládní chaos ohledně migrantů. Poslední slovo při přijímání afgánských migrantů však bude mít vláda Slovenské republiky. Ta už teď není jednotná a vypouští rozporuplné vyjádření. Vláda se nejprve dohodla přijmout 10 Afgánců, ale ministr obrany Jaroslav Naď, OLANO, krátce na to připustil, že Slovensko přijme více migrantů. Proti většímu počtu není ani strana Za lidi. Jediný tvrdý proimigrační postoj z vládních stran měla strana Jsme rodina. Boris Kolár prohlásil, že nedovolí navyšovat už ohlášený počet Afgánců v počtu 10 a každý takový pokus koaličních partnerů bude vetovat. Jak jsme si již řekli na začátku, a tak doufejme, že se toto stanovisko podaří prosadit. Jak již mnozí víte, tak se v těchto dnech nacházím v rodné zemi. Tento týden byl pro mě opravdu bohatý na různé, důležité a zajímavé akce. Po mé přítomnosti z předešlých dnů na stánkách SPD v České Lípě a jejich přátelské akci v Doxech, dále v Kutné Hoře a Brně, jsem se účastnila minulou sobotu vlasteneckého setkání v Příčovech, které na mě udělalo velmi dobrý dojem. Tak jako i minulé, to byla příležitost se setkat s mnoha přáteli. Toto setkání má pro mě hluboký význam, zvláště po dlouhých měsících segregace díky covidovým opatřením, které byly v Itálii obzvlášť tvrdé. Tentokrát nám bylo nakloněno i pěkné počasí a účast byla také vyšší než minulý rok. Celá akce byla postavena trochu na jiném duchu a bylo to velice zajímavé. Novinkou byl panel, kde mohli své názory a aktivity vyjádřit mladí. To je velice přínosné, jelikož na mladých bude také velmi záležet, jakou si zde postavíme budoucnost. Tohoto setkání se v Příčovech účastnilo také Svobodné rádio. V minulých dnech jste mohli slyšet na záznamu rozhovory, které na místě udělala Soňa Zikmundová a Vladimír Kapal. Já jsem živě natočila záznam z příspěvku Jiřího Kobzy, poslance SPD, který má bohaté zkušenosti se zahraniční politikou. Zde vám tento záznam pouštím, jedná se o aktuální téma těchto dní. V tom předchozím poslaneckém období, sněmovním období, kdy tam ještě nebyl, takže on to určitě nemohl vejít, tak ho vyvinuju tak dopředu. Jiří je tady, protože strávil řadu let v těch neurologických regionech, jako je Irán, Afghánistán a podobně, kde se dneska dějí podle mého názoru základy nějaké další příští války, ale je nám o tom strašně láno. To je můj takový, řekl bych, pololaický pocit a já bych poprosil Jiřího, aby nás uvedl do reality. Děkuju, já budu stát, protože už se pomalu nemůžu narovnat. Přeji hezké odpoledne. V první řadě musím tady splnit svoji povinnost a omluvit Tomia Okamuru, který vás všechny pozdravuje, ale protože je zrovna v Olomouci, tak se nemohl zúčastnit. Takže toto na začátek. Potom bych chtěl ještě doplnit Petra, jestli dovolí, tak ona ta televize opravdu není všemocná. Já hluboce věřím,
že naše setkání, kde máme možnost diskutovat z oči v oči, diskutovat si to napřímo, podat si ruku, že má daleko větší důsledek, daleko větší dopad a daleko větší možnost pro nás utříbit si svoje názory, než poslouchat Moravce. Ale to jenom tak na okraji. Abych se vrátil trošku do minulosti, tak ve staré Perzii, když nastoupil nový šáh, tak měl dvě základní povinnosti. Ta první byla vyvraždit všechny svoje příbuzné, aby ho nikdo nespochybnil jako vládce. A ta druhá, to je to, o čem se bavíme teď, bylo kompletně přepsat dějiny. Aby se prokázalo, že tento šáh je jediný pravý šáh, který má tu následnickou línii až k tomu svatému Aurumazdovi a on je jediný požehnaný. A přítomné historiky určitě bude zajímat, že šáh měl v podstatě monopol na zapisování historie a pod trestem smrti to nesměl dělat nikdo jiný. Takže ta historie se tam měnila tak průběžně. No a tím jsem si vytvořil takový oslý můstek Korvalovi, který říká, kdo kontroluje minulost, kontroluje přítomnost, kdo kontroluje přítomnost, kontroluje budoucnost. Já myslím, že to platí tady u nás víc než kdy jindy, protože to, jakým způsobem se manipuluje s fakty, jakým způsobem Evropská unie, za kterou se schovává Česká televize, manipuluje s tím, o čem smí mluvit a o čem se naopak nesmí mluvit. To vidíme například v tom, že poslední měsíc nevíme skoro nic o tom, co se děje na Slovensku, nejbližší země. Nevíme nic o tom, jaký program má nová Kurzova vláda, co se týče migrace, co se týče ochrany hranic před migrací. Nevíme skoro nic. A co se týče vůbec toho základního chaosu, historického chápání, nejenom minulosti, o kterých mluvili tady předřečníci, ale o tom, co se děje teď, tak já si myslím, že teď by to měl být pro nás takový ten hlavní příklad toho, jak vlastně rozumět věcem, které jsou nám podsouvány. Já jsem to krásně viděl, když jsem diskutoval s kamarády z Německa, který přijížděli jak z východního Německa, tak ze západního Německa. Ti západní Němci z Westfálska, když jsem se jich zeptal, jak to vypadá u nich s migrací, tak říkali, bude asi pršet, že jo, jenom aby nefoukal vítr. A takový, ti se báli o tom jenom pomyslet. Když to z východního Německa, ti sasíci, kterým 50 let háhali v jednom kuse a oblbovali je, prostě který umějí číst mezi řádkama, protože už se to naučili za tu dobu, ty přesně věděli, která by je, nebáli se prostě to zvýraznit takový. To nám dává obrovskou výhodu. Takže když teď nás krmí frázemi o tom, jak byla úspěšná mise v Afghánistánu, čemu všemu tam zabránila a co všechno dokázala, tak když to přeložím do češtiny, tak mně to přijde, že co volič to blbec. Protože to jsou takový nesmysly, kterým skutečně průměrně vzdělaný člověk nemá šanci uvěřit nebo naletět. Jo? A tak se mlčí o těch, já nevím, 80-100 miliardách korun, která celé tahle anabáze stála. O tom, proč vlastně ti vojáci tam umřeli, proč byli zraněni, zmrzačení. Jak je možný, že tam zůstalo všechno vybavení? Každý voják, který odchází a má tam materiál, který nemůže odvíst, tak ho zapálí nebo vyhodí do povětří. Ale já když jsem viděl ty záběry na Al Jazeera, tak to vypadalo, že jim ty auta ještě umyli. Byla tady řeč o cenzuře na internetu a na sítích, kterou velmi pěkně popsal Standa. Překvapila mě myšlenka, že Taliban tohle omezení nemá. No. Takže vidíme, že to přepisování dějin jde ruku v ruce s propagandou a ruku v ruce s naprosto neslýchaným a arrogantním pokrytectvím,
kterým se snaží prostě nás ovládnout. Ta panika okolo covidu, infekce, všechny ty možné zákazy, měly totiž jeden ještě zajímavý vedlejší efekt, že tu společnost roztříštili, že lidi se začali bát se potkávat. Jakože by se takhle potkalo 1500 lidí, jen tak mírných zdírných, tady na dvorku, a povídali si, to prostě bylo zakázané, to se nesmělo, na to vyletěla policie. Protože se blíží volby, které jsou naprosto přelomové, tak toto přepisování historie a propaganda a demagogie, kterou do nás hustí, prostě nabývá na obrovském tempu, na obrovských rozměrech. A my musíme být velmi obezřetní k tomu, co vlastně, jaké je to poselství, kam nás tlačí, a varovat lidi okolo sebe, protože chudej člověk a ten covid způsobil chudobu spoustě lidí. Já to vím, jakým způsobem dostala za uši moje vlastní firmička. Jo. Tak už je rád, když s vytřeštěnýma očima na konci měsíce zaplatí faktury a pošle děti na tábor. Ale už potom nemá čas studovat program Pirátů a program, já nevím, Topky a těch podivných spolků, který teďko vytvářejí. A buď to vůbec nepůjde volit, protože je rád, že je doma. A nebo půjde volit podle posledního hesla, který si cestou do té volební místnosti přečte, to je samozřejmě špatně. Ale já bych se vrátil ještě zpátky trošku do historie, do té zahraniční politiky, protože samozřejmě to, o čem se bavíme, to není žádná výsada České republiky nebo českého národa. V Turecku probíhá obrovská kampaň nejenom o arménské genocídě, že to vlastně genocída nebyla, že Arméni si začali a podobné způsoby, že vlastně Arménci zaútočili na Turky, až po budování tureckého chalifátu v posledních 20 letech, kdy si všimněte, jak naše veřejnoprávní, spravedlivá, lidskoprávní, objektivní a naprosto nestranná média se už vůbec nestarají o to, co se stalo s těma 20 tisíci lidma v Turecku, který zmizeli po tom převratu. Nepodařeným teda. Jo. A turecká dobrodružství, myslím ty válečná v poslední době, tak hádejte, kdo to tak asi platí. No, já to vidím asi takhle, to je můj pohled, teď mluvím za sebe. V Německu je zhruba 7% německých Turků, druhá, třetí generace, kteří za svého prezidenta považují jistého Recepa Erdogana. A volí jednotně podle toho, jak on jim řekne. 7% to už je dost na to, aby určili, kdo bude kancléř K nebo někdo jiný. No a tak prostě Erdogan, když si řekne, hele, vyrazím do Sýrie, nebo vyrazím do Náhorního Karabachu, tak zadupe, pošle 5000 Syřanů na hranice, zavolá do Německa a řekne, hele, co takhle těch 7%, co vy na to? Potřebuju 3 miliardy. No a kasacink, peníze z Evropské unie, naše peníze, skončí v Turecku, Turci za to nakoupí zbraně, drony a tak dále a hurá do Náhorního Karabachu. Mimochodem, dozvěděli jste se, že v Náhorním Karabachu byly poprvé použitý autonomní drony, které bez zásahu operátora si sami vyhledávali, identifikovali a ničili cíle. Umělá inteligence, kterou nás taky krmí, jak je to úžasný pokrok, tak když čtu o autonomních strojích a autech, tak vidím autonomní váleční stroje, protože ten Terminátor nebyl zase tak úplně daleko od reality. Koneckonců většina těch sci-fi filmů, Demolition Man a podobně, že jo, taky nebyly vzdálený od toho, kam nás teďko tlačí. Akorát, že ti autoři to mysleli jako varování, ne jako návod. Co se týče manipulace fakty, tak ten Afghánistán, já jsem původně chtěl mluvit o Turecku, ale ten Afghánistán je natolik příklad planoucí jasným plamenem, jak jsem to už slyšel jednou, že stojí za to se nad tím skutečně do hloubky zamýšlet. Nejenom otázka nad tím, co tam bylo, než tam
přišli talibánci, než začali bojovat talibánci proti Rusům, protože já jsem v roce 2002, když začal americký útok na Afghánistán a začala první vlna migrace, tak asi 40 tisíc lidí, uprchlíků, zůstalo viset na iránských hranicích ve dvou táborech. A my jsme pro ty tábory napřed organizovali pomoc pro děti, který tam zůstali taky, protože to byly celý rodiny. To byly skuteční váleční uprchlíci, to nebyly žádní nasvalení 20-30 letých chlapy v adidaskách s perfektním iPhonem a bez dokladů a s upálenýma konečkama prstů. To byly ustaraní tatíci, maminky, babičky, dědečky, prostě malí haranti okolo nich a snažili se utíct někam, kde se nestřílí. A tak jsem měl možnost s těma lidma mluvit. Jo. A jednu příhodu, já jsem to taky pustil teď na svůj Facebook vlastně nebo do jednoho článku, to přišlo do prvních zpráv, to bylo, nebo do parlamentu, už si nespomínám. O tom, co mi vyprávěl jeden člověk, že to je učitel z hor u Herátu, to je takový ten sever Afghánistánu, že říkal, byli tady Rusové, že postavili silnice, polikliniku, postavili školu a říkali, že ty muláhy nemáme brát tak vážně. Tak jsme je nebrali. No ale pak přišli Talibánci s americkýma zbraněma, vyhnali Rusy a řekli, že teď budeme žít podle islámu. A nebo uvidíme. Říkal, sebrali mi autorádio z auta, protože to je ďáblův nástroj. Zbyli manželku, že měla špatnou burku. No a tak jsme prostě další 20, kolik let žili podle islámu. No, pak přiletěli letadla, všechno vybombardovali a přišli nějací lidi a řekli, že už jsme svobodní. No tak jsme se radovali, že jsme svobodní, pak přišli z hor banditi, ukradli, co se dalo, znásilnili ženský a zase odešli. Tak jsem sebral rodinu prostě a šel jsem celou cestu, že se odstěhu do Iránu a tam mě nepustili, tak jsem tady. No. A teď vám to vykládá člověk, ve kterém vidíte, že on má opravdu jenom to oblečení, co má na sobě, bydlí ve stanu z první světové války, jo, ve kterém sedí jeho rodina, prostě mají platová jak jedno kuře a 5 litrů oleje na měsíc a jsou vděční za to, že vůbec něco máje. A zvláštně, že u tyhle lidi se nestarají. Já jsem si na to vzpomněl, když jsem viděl fotku z toho přeplněného Boeingu, jak odváží ty afgánský uprchlíky, a seděli sami mladí chlapi. Jo, jestli to byli tlumočníci nebo Bůh ví. A já jsem na to tak koukal, jsem si říkal, ale jako proč se nám snaží teďko vnutit, že my neseme nějakým způsobem zodpovědnost za to, co se děje v Afghánistánu. Teď Afghánistán měl náma také mimo jiné vycvičenou, vyzbrojenou 300 tisícovou armádu, která měla bojovat. A všichni ti chlapi, kteří seděli v tom letadle, měli bojovat, to jsou všechno vojáci. Tak co tam dělají, proč zdrhají, kde nechali svoje rodiče, prarodiče, děti, jo? O co vlastně jde? A potom se na mě dívají ošklivě, když já říkám, podívejte se, tlumočník jako takový je zpravodajsky nejhodnotnější zdroj, protože se pohybuje na hraně těch dvou sil. Jo? A nevykládejte mi, že když nějaký tlumočník pracuje pro Čechy, Angličany a tak dále, že současně nepracuje pro tu druhou stranu, která mu vyhrožuje, že mu vystřílejí rodinu, když se nenechá vytěžit. A doktor Pelikán, arabista, který já si vážím, dokonce několikrát se zmínil o tom, že když překládal vlastně migrantům tady u nás, takže kolikrát zjistil, že ten tlumočník, který tam byl před ním, že překládal něco úplně jiného, než co mu říkal ten migrant. Ja? Takže já jsem velmi skeptický na to těmhle lidem věřit a už vůbec bych nevěřil jejich rodinným příslušníkům, protože ti můžou být pod úplně jiným tlakem. A navíc zrovna dnes vzpomínáme na výročí 20 let okupace, nebo třeba 20 let okupace Varšavskou smlouvou. A o to víc já říkám, jako co jsme tam kurně dělali. Teď my jsme nedělali nic jiného, než jako součást okupačních sil, že tam vnucovali Afgáncům něco, co nechtějí. A nechtějí to takovým způsobem, že když o to měli bojovat, tak se všem praštili a utekli. No. A o to víc prostě mně přijde to pokrytectví, ta arogance, jakou se nám snaží vnutit nějakou pokroucenou, zmrzačenou verzi toho, co se děje teď, co všichni vidíme.
o to víc mi to přijde pobuřující, mě to prostě uráží, protože říkám, přece nemůžou nás mít všechny za takový pitomce, že tomuhle budeme věřit. A samozřejmě je otázka, jak toto budou potom interpretovat historici, jakým způsobem to vstoupí do dějin, protože těch posledních 30 let, už tady náznak zazněl, vlastně té devastace národního uvědomění, nějakého vlastenectví, které bylo nahrazeno čecháškovstvím a blbejma náladama a podobnýma sloganama, kterýma nás krmil jeden naštěstí už bývalý prezident, tak jako to samozřejmě nese svoje ovoce, velmi trpké, velmi hořké, velmi jedovaté, protože toho je plné i naše školství. A naše děti přicházejí, sice mají hlavy zmatené tím, že nevědí, jestli jsou kluk nebo holka, nebo něco mezi tím, nebo hroch. Ale to, co se dělo... Aha, děkuji. Ale to, co se dělo doopravdy, to vůbec netuší. A netuší ani, jak to má chápat, a oni to nechtějí chápat. Oni jsou vedení k tomu, že vlastně důležitý je dát si umykáče, hranolky, pak si případně někde se pobavit o tom, že vlastně je hezký, když ve 13 bude kluk nebo holka, a pak ve 14 se to zase změní, anebo se to nezmění, protože si veme nějaký ty chemické prášky, v některých zemích už se snaží prosadit, aby to bylo bez souhlasu rodičů. Jo? A snaží se prostě... Já mám takový motto, který vystihuje můj vztah k Evropské unii. Já se za něj nestydím, já už jsem to i napsal. Oni to o mě vědí. Jo? Já říkám, že pro Evropskou unii není nic dostatečně šíleného nebo úchylného, aby to neprošlo. A skutečně jako tohle všechno tam prochází. Že já doufám, že jsem vás nenakazil svojí skepsí, že si zachováte optimismus a zdravé vlastenectví, protože teď ho budeme potřebovat. A ty volby, které nadcházejí, jsou stejně přelomové, jako byly volby v roce 48 nebo v roce 68. A jestli to dopadne blbě, tak pán Bůh s náma teda. Děkuju. Já děkuji Jiřímu Kobzovi a ostatním pánům. Po sobotních příčovech jsme se 22.8. zúčastnili spolu se Soňou Zikmundovou za Svobodné rádio, Leošem Budským za SPD a já jako koordinátorka zahraniční sekce Salviniho ligy pro Českou a Slovenskou republiku. V Lidicích uctili jsme památku paní Marie Šupíkové a lidických žen. U památníku jsme potkali vojenského historika Eduarda Stehlíka, ředitele památníku Lidice. Paní Marie Šupíková zemřela s bolestným pocitem křivdy a zoufalé bezmocnosti 22. března 2021 ve věku 88 let. Marie Šupíková bojovala za očištění jména své maminky, kterou Česká televize v reportáži označila za udavačku, takřka do konce svých dnů. Paní Marie Šupíková, rozená Doležalová, přeživší lidické dítě, žena, která celý svůj poválečný život zasvětila šíření odkazu Lidic a informování o zločinu, který na nich byl v roce 1942 spáchán. Toto poselství předávala neúnavně jak u nás, tak i v zahraničí a především těm nejmladším. Šlo o celosvětově známou osobnost, která svědčila v norimberském procesu. A nyní vám pustím krátký záznam. Na památku paní Šupíkové a lidických žen, které jsou pochovány na tomto hřbitově, Svobodné rádio, včetně Legy del Mondo, včetně Leoška Budského, si dovoluje na uctění památky položit zde kytici
paní Šupíkové, která zemřela i na následky nepříjemných a dramatických chvil, které musela zažít na konci svého života. Toto je překrucování historie. Ano, takže jsme v Lidicích na hřbitově. Tímto uctíváme památku, přesně jak řekla Soňa Zikmundová ze Svobodného rádia v Lidicích na hřbitově. V pondělí 23. srpna jsem se účastnila pětního aktu u pomníku padlých československých letců ve druhé světové válce na náměstí Svobody na Praze 6. O 10. hodině pokračoval další pětní akt, a to u pomníku československých zahraničních vojáků padlých na bojištích druhé světové války a vzpomínku nad 77. výročí SNP na Vítězném náměstí taktéž v Praze 6. Pětní akty organizovala vedoucí organizačního oddílu UVČSBS doktorka Ilona Millerová. Za UVČSBS se zúčastnil místopředseda inženýr Emil Kulfánek. Akce se zúčastnilo mnoho významných hostů, jako například vojenský přidělenec ambasády Slovenské republiky, zástupci ambasády Ruské federace, vedení Středočeského kraje, protoprezbiter Pražské pravoslavné církve, Sdružení československých letců Východ a tak dále, samozřejmě i občanská veřejnost. Čest a úcta všem, kdo bojovali za svou zemi a za svůj národ. Čest a úcta všem, kdo za něj trpěli. A nyní bych vám pustila pár záznamů, které jsem na první pětní akci natočila. A nyní mi dovolte přivítat naše vzácné hosty. Za vojenskou kancelář prezidenta republiky plukovník generálního štábu inženýr Petr Cupák, náčelník prvního úseku, velitel hradu. Za poslaneckou sněmovnu parlamentu České republiky místopředseda pan Tomio Okamura. Za ambasádu Slovenské republiky přidělenec obrany generál major inženýr Miroslav Kocián. Za ambasádu Ruské federace pánové Maxim Aljošin a Andrej Bankájev. Za ministerstvo obrany armády České republiky ředitel krajského vojenského velitelství hlavního města Prahy plukovník inženýr Marian Margaj. Dále za oddělení pro válečné veterány pan inženýr Vladimír Petr. Za generální štáb armády České republiky generál major inženýr Štefan Muránský, ředitel sekce podpory. Paní hejtmanka středočeského kraje magistra Petra Pecková s radními panem inženýrem Pavlem Pavlíkem a panem magistrem Martinem Hrabákem. Ředitel úřadu Epiarchální rady Pražské pravoslavné církve, protoprezbiter dr. Jan Beránek. Za Československou obec legionářskou vítáme plukovníka ve výslužbě inženýra Jiřího Blasáka a pana Adama. Dobrý den. Za sdružení Československí zahraniční letci Východ, jeho místopředsedu generálmajora inženýra Ladislava Minaříka, bývalého velitele vzdušných sil armády České republiky a pana Pavla Šmidrkala. Dále jsou tu zástupci Sdružení vojenských a válečných veteránů druhé světové války a svaz rehabilitovaných reprezentovaný plukovníkem ve výslužbě panem Petrem Ráskem. Dále vítáme všechny členy ČSBS, sympatizanty a i veřejnost. A nyní mi dovolte, abych vyzvala k mikrofonu místopředsedu parlamentu, poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pana Tomia Okamuru.
Vážené dámy a pánové, děkuji za velkou čest zúčastnit se s vámi tohoto pietního aktu u pomníku padlých československých letců ve druhé světové válce. Jsme tady na počest československých bojovníků za svobodu naší země a našeho lidu. Svoboda ani svrchovanost není samozřejmostí. Je vykoupená statisíci obětí těch, kteří během mnoha staletí za naši samostatnost a zachování českého a moravského národa bojovali a umírali. Českoslovenští letci naplňovali prvorepublikové krédo. Vzduch je naše moře. A bojovali jak na známé západní frontě, tak také na té východní a významně pomáhali v bojích během slovenského národního povstání. Musím také připomenout oběti z řad rodin našich letců. Příbuzné těch, o kterých měli Němci zjištěno, že bojují v zahraničí, byli odvlečeni do internačního tábora ve Svatobořicích u Kyjova. I jim spolu s letci patří vzdát čest za oběti přinesené naší zemi a národu. Čest a úcta všem, kdo bojovali za svou zemi a za svůj národ. Čest a úcta všem, kdo za ní trpěli. Pro nás to je zásadní připomínka, že jejich oběti nesmí být zbytečné a že národ ani svou zemi nikdy nesmíme opustit a vzdát se jich. Děkuji za pozornost. A nyní prosím k mikrofonu poslance poslanecké sněmovny parlamentu České republiky pana magistra Jiřího Kobzu, který je zároveň i členem Českého svazu bojovníků za svobodu. Dámy a pánové, dobrý den. My, kteří jsme se narodili v Československu, tak odkaz československých vojáků v zahraničí neseme velmi, velmi citlivě a velmi zodpovědně. A já bych chtěl tady oslovit ty padlé a chtěl bych jim říct, chlapci, vážíme si vaší odvahy, vašeho nasazení, vašeho vlastenectví a pro nás je to obrovský závazek, abychom váš odkaz nesli dál, předali ho našim dětem, aby věděli, že bez vás jsme tady nemuseli být. Já vám děkuji a vzdávám hlubokou čest a úctu vaší práci. Středu jsem byla podpořit SPD na petičním stánku v Českých Budějovicích, kde byla přítomná lídrině kandidátky SPD za Jihočeský kraj, doktorka Iveta Štefanová, Jana Pupavová, kandidátka číslo 5 a Alena Stirandová, místopředsedkyně okresu České Budějovice. Přítomen byl také mladý SPďák Michal Lovás. Velký úspěch měla petice za zachování české koruny jako měnové jednotky České republiky a druhá petice byla proti povinnému COVID očkování a za uznání protilátek. Já jsem tu první petici již podepsala v České Lípě, v Českých Budějovicích jsem podepsala tu druhou. Ve středečním pořadu na Svobodném rádiu jste také mohli slyšet rozhovor právě s Janou Pupavovou, která se o mě v Českých Budějovicích starala. Nyní si poslechněte záznam mladého SPďáka Michaela Lováse. Krásný dobrý večer. Rádio Ignalines představil mladé SPďáky a naše cíle. Mladí SPďáci byli založeni v Olomouckém kraji lídrem v parlamentních volbách za mladé SPďáky Martinem Maláškem. Osobně bych mu rád poděkoval za tuto iniciativu a za velký kus práce, který odvedl pro celé SPD. Mladí SPďáci se skládají ze členů a příznivců SPD po celé republice. Z mladých SPďáků můžete znát například už zmiňovaného Martina Maláška, který pravidelně připravuje nedělní zpravodaj v podobě videa. Dianu Chodžajnovou, která vyjadřuje naše názory v rubrice Minutka s Dianou. Dále také Jerryho Zadrobílka, Alberta Maradu a mě, Michala Lováse, kterého jste mohli vidět v živém vysílání na Facebooku. Davida Bártu, Klaudiotovou a další v podobě článku na sociální sítí. Mladých SPďáků je čím dál více a rosteme stejně jako celé SPD. My se momentálně zaměřujeme na sociální sítě. Ze všech mladých politických organizací jsme druhý nejsledovanější na Facebooku. Za to bychom vám moc chtěli poděkovat.
Samozřejmě nás můžete potkávat na petičních stáncích, jarmarcích a dalších podobných akcí SPD. Rád bych přišel k tomu, jaké jsou cíle mladých SPDáků, a je jich několik. Chceme ukázat mladým, že zájem o politiku není nudný a je potřeba vědět, co se v naší krásné zemi děje a kam směřuje. Dalším cílem je být oporou starší generaci, dát jim najevo, že mladým není česká země stejná ani život všech občanů České republiky. Chceme budovat zdravou a prosperující společnost od komunální politiky. Každý z nás už ví, že hlavní priorita zdravé a prosperující společnosti je rodina. My se budeme společně s celým SPD rvát o dobré zázemí a bezpečnost v České republice. Můžete nás sledovat nebo nám napsat na Facebooku nebo Instagramu Mladí SPDáci. SPD s Mladými SPDáky jsou tady pro vás. Vždycky budou a nikdy neuneme z našeho programu. Děkuji vám a přeji krásný večer. A nyní si povíme jako vždy něco o číslech nelegální migrace do Itálie. Tak jako vždy, tyto informace mám pro vás ze stránek italského ministerstva vnitra. Takže ke dnešnímu ránu, tedy ke 27. srpnu 2021, připlulo nelegálním způsobem do Itálie 37 465 migrantů, a to od ledna 2021. Takže to jsou vlastně data od začátku tohoto roku až do dnešního rána. Za stejné období v minulém roce připlulo 17 784 nelegálních migrantů. V roce 2019 to bylo 4878. Když se podíváme na komparační graf, co se týče měsíců, tak uvidíme, že v červenci a v srpnu tohoto roku připlulo úplně nejvíc nelegálních migrantů. Takže když se podíváme přesně, v červenci to bylo 8605 nelegálních migrantů v roce 2021, v roce 2020 7062 a v roce 2019 jenom za tento měsíc to bylo 1088 nelegálních migrantů. Když se podíváme na srpen, tohoto roku ještě nejsme úplně na konci měsíce, takže momentálně ke dnešnímu ránu zde máme 8328 nelegálních migrantů. Minulý rok, tedy v roce 2020, v srpnu, za celý srpen tedy, připlulo 5328 a v roce 2019 jich bylo 1268. Takže zde vidíte, jak je naprosto neschopná italská ministryně vnitra řídit tuto situaci, co se týče nelegální migrace a jiné. Když se podíváme na tabulku, kde je rozděleno počet migrantů dle národnosti, tak ke dnešnímu ránu vede prim Tunisko 10341 migrantů, druhé je Bangladeš, Egypt, následuje pobřeží Slonoviny, Guinea, Eritrea, Irán, Sudán, Maroko, Irák a potom posledních 8193 jsou jiné země, tam patří zástupci ostatních národností. Dohromady nám tedy součet dává těch 37 465, kteří se aktuálně tento rok dostali do Itálie přes moře. Tento týden byly nejsilnější dny pondělí a úterý, kdy teda byly největší příjezdy. 23.8. v pondělí jich připlulo 998 a v úterý 690. Ostatní dny byly okolo 200 anebo okolo 100. No a Lampedusa si stále užívá své peklo na zemi. Jak jsme si již řekli, tak v pondělí 23. srpna a v úterý 24. srpna připlulo migrantů nejvíce. Úterý v noci dorazilo 39 migrantů na Lampedusu po dvou přistáních. K
Karabiněři byli upozorněni od některých občanů a zachytili dalších 12 Tunisanů podél silnice sousedící s pláží Cala Francese, včetně 3 nezletilých bez doprovodu. Člun použitý k přejezdu nebyl nalezen. Na molu Favarolo dorazilo dalších 25 migrantů, včetně 3 nezletilých. Zastavených na sklo laminátové lodi 8 mil od pobřeží hlídkovým člunem. V pozdních večerních hodinách se uskutečnila lékařská evakuace z plachetnice Nadir, která se nachází ve vodách před Lampedusou. 2 Tunisané tvrdili, že jsou nemocní, proto byli evakuováni a převezeni na ambulanci, kde lékaři po prohlídce nezjistili žádné zdravotní problémy a proto byli taky převezeni do prvního přijímacího centra, což bylo jejich cílem dostat se na povnínu Evropy. V hotspotu Lampedusa bylo ve středu 988 migrantů, přitom maximální kapacita je 250. Ve středu bylo 70 nezletilých bez doprovodu a 40 dospělých převezeno trajektem Samsovino do Porto Empedocle u Agrigenta. Také dalších 160 migrantů, mnoho z nich pozitivních na COVID-19, bylo převezeno na karanténní loď. Včera v noci bylo na trajektu Cosidra naloděno 78 migrantů místo odhadovaných 80, protože 2 měli pozitivní test na koronavirus. Takže včera ráno jich na Lampeduse zůstalo 648 a již během dne se zase hotspot začal plnit. Jen na Lampedusu připluli migranti na 3 různých plavidlech. U sicilského přístavu Augusta ve středu v noci probíhal na karanténní lodi protest migrantů. Těch, kteří den předtím dorazili do Augusty v Syrakuzách z centra Lampedusy. 77 bylo převezeno na karanténní loď, která kotví v obchodním přístavu a ve které jsou umístěni ostatní migranti zachránění na moři Geobarnencem lodí neziskovky Lékařů bez hranic. Někteří z nich protestovali, protože podle toho, co se dozvěděli, tvrdili, že již na ostrově v provincii Agrigento provedli karanténu. Někteří skočili do moře a jiní demolovali palubu lodi. Někteří se pokusili o útěk, ale byli zablokováni policií na nábřeží. Není vyloučeno, že lze rozhodnout o převozu pouze těchto migrantů, z nichž mnozí již byli v minulosti repatriováni. A tak to pokračuje dále, každým dnem, někdy více, někdy méně, dle počasí. Jaké může mít taková nekontrolovaná migrace následky? Zde uvádím jeden příklad. V Miláně byla znásilněna mladá žena, byl zatčen Egypťan, který v červenci přistál právě na Lampeduse. Tato zpráva se do tisku dostala dnes odpoledne, tedy 27. srpna 2021. 31letý Egypťan, který přistál na Lampeduse na začátku července, 9. srpna znásilnil 25letou dívku nedaleko nemocnice San Rafaela v Miláně, což je pracoviště oběti. Násilí na 25leté dívce se odehrálo v ulici poblíž Cascina Gobba, nedaleko milánské nemocnice. Při vyšetřování vyšetřovatelů byla rozhodující analýza kamer a také shoda DNA. 9. srpna v 6 hodin ráno dorazila 25letá dívka na stanici metra Cascina Gobba a jako obvykle šla do nemocnice s kratkou. Úsek, přestože tudy často chodí zaměstnanci, je obklopen stromy a zahrnuje staveniště. Právě tady muž popadl dívku zezadu a odtáhl ji do výkopu používaného jako křižovatka potrubí. Po násilí zůstal na místě ještě několik minut, zatímco 25letá uprchla do práce, kde svým kolegům řekla, co se jí stalo.
Zraněná a v šoku nejprve odmítla jít na policii, ale její přátelé ji přesvědčili, aby odpoledne šla na kliniku Manjagali. Lékaři potvrdili násilí a odeslali zprávu na státní zastupitelství, které zahájilo vyšetřování. Podle toho, co se zjistilo, muž bez povolení k pobytu a bez záznamu v rejstříku trestů, ten mu zůstal čistý maximálně jen jeden měsíc, viděl, jak kolem procházela mladá žena, která kolem 6:30 ráno kráčela do nemocnice, kde pracuje, a zaútočil na ní, přičemž ji zatáhl stranou, kam nebylo vidět, protože je to místo ze strany silnice uzavřené, a znásilnil ji. Poté během několika dnů došlo k zatčení za sexuální napadení, protože vyšetřovatelé analyzovali všechny sledovací kamery v této oblasti, snímek po snímku, a křížili tato data s telefonními záznamy. Rozhodující byla také zpětná vazba získaná analýzami DNA, které poskytly shodu mezi agresorem a sledovanou osobou. No a za tuto situaci můžeme poděkovat také neschopné italské ministryni vnitra, což je Luciana Lamorgese. Nyní spovíme něco o katastrofální práci neboli nic nedělání italské ministryně vnitra Lamorgese. Ta je naprosto evidentní. Matteo Salvini na tuto dlouhodobou situaci neustále reaguje a ptá se. Rave party a neziskovky vozící migranty do Itálie. Kde je Lamorgese? Tato ministryně je opravdu de facto akce neschopná a nepřítomná. Nyní vám o tom povím více. Ministerstvo vnitra se v posledních dnech ocitlo opět ve víru bouře. Týká se to nových problémů s neziskovkami, rave party ve Viterbu a epizod drobného zločinu. To zdůraznil i tajemník ligy Matteo Salvini. Rave party se smrtí a zraněnými, která trvá několik dní, a zástupy dětských gangů, které dlouhodobě terorizují Rivieru Romagna i mimo ní, po francouzských a německých lodích v neděli loď s norskou vlajkou vyložila 322 migrantů v Itálii. Rave party ve Viterbu zanechala své stopy. Nedostatek kontroly, nemožnost zastavit událost, kde se počítala úmrtí, zranění a obscénosti všeho typu, působily u policie dojmem skutečné bezmoci. Například v jednom supermarketu se promenádovali někteří účastníci rave nazí a karabinéři byli napadeni. Na politické úrovni to poskytlo obraz exekutivy neschopné zaručit bezpečnost a kontrolu nad územím. To, co se stalo ve Viterbu, není jedinou epizodou tohoto typu. To, co se stalo v neděli v Riccione, způsobilo poprask. Zejména dětský gang, složený z nejméně 30 chlapců, provedl ve známém turistickém letovisku vandalské činy. To vše kvůli zrušení koncertu, což bylo příčinou šílenství mladých lidí, kteří se vrhli na auta a devastovali výlohy. Mnoho turistů bylo nuceno se zabarikádovat ve svých pokojích, protože nemohli vyjít kvůli zuřivosti dětského gangu, většinou severoafrického původu. Nejde však o novou situaci na Riviéře Romagna. Od začátku sezóny byly takové epizody hlášeny na různých místech. V tomto případě byla policie znovu a znovu téměř bezmocná v boji proti výtržnostem a krádežím. V této souvislosti vyniká téměř úplná absence ministryně Lamorgese. I když italská ministryně vnitra neměla dovolenou, pracovala z kanceláře dikasteria, patří zároveň z čistě mediálního hlediska mezi nejméně aktivní zástupce vlády.
byly by zapotřeby větší jistota a okamžité reakce. A jaké jsou restrikce, tedy zelený pas nebo green pass či propustka COVID pass v Itálii? Od 1. září je povinné používání zeleného průkazu pro dálkové vlaky, lodě, autobusy a pro pracovníky ve školách a univerzitní studenty. Poté, co již mají tuto povinnost restaurace, bazény, tělocvičny, kina, stadiony, divadla, vstoupí v platnost nařízení dle vyhlášky schválené 5. srpna, která upravuje používání zelených certifikátů COVID-19 ve školách a na univerzitách i v dopravních prostředcích. Nová legislativa stanovila, že od 1. září je pro lety do Evropy vyžadován zelený průkaz, ale v EU nestačí jediná dávka vakcíny. Zelená propustka je ve skutečnosti platná pouze 14 dní po absolvování očkovacího cyklu. Od 1. září pro cestování letadlem do Itálie bude stačit mít alespoň jednu dávku vakcíny a to prakticky stačí, aby uběhlo 15 dní od obdržení první dávky, nebo být vyléčení z covidu, anebo mít negativní test. Zelený certifikát musí být pouze pro nástup do dálkových vlaků, vysokorychlostních vlaků a meziměstských vlaků, včetně nočních meziměstských vlaků. A kapacita se zvyšuje z 50 na 80 %. V regionálních nebo místních vlacích nemusí být zelený průkaz. Na pravidelných linkách autobusů spojujících různé regiony a v těch, které jsou v pronájmu s řidičem, musí být ta propustka také. V metrech, městských autobusech a tramvajích se použití zelené propustky nepředpokládá, ale dodržují se pravidla odstupu a používání masek v interiéru. Kapacita pro místní veřejnou dopravu je 80%, v bílé i žluté oblasti. Zelená certifikace je vyžadována na všech lodích, trajektech používaných pro meziregionální dopravní služby. Povinnost zeleného průkazu se nevztahuje na lodě působící v Mesinské úžině. Propustka není povinná pro děti do 12 let, vyloučené věkem z očkovací kampaně a subjekty, které nemohou být očkováni ze zdravotních důvodů na základě příslušného lékařského potvrzení vydaného od lékaře. Tedy. Podle definice Ministerstva zdravotnictví, kdo bude nalezen bez platného průkazu, bude mít pokutu od 400 do 1000 eur. 1. září všichni zaměstnanci škol a univerzit národního vzdělávacího systému musí mít a jsou povinni předložit zelenou certifikaci. Kdo nebude respektovat ustanovení, nebude mít přístup do školních a univerzitních zařízení. Bude to považováno za bezdůvodnou nepřítomnost. 5. den bude pracovní poměr pozastaven a zaměstnanec již nebude pobírat plat. Personál musí být nahrazen suplentem. Lekce se budou konat za přítomnosti, bude povinná rouška, kromě teda u dětí mladších 6 let a doporučuje se rozestup alespoň 1 metr. SPD hájí zájmy tradičních a pracujících rodin. Rodina je základem státu a požadujeme zakotvit do Ústavy České republiky definici institutu manželství a rodičovství jako vztahu muže a ženy a rovněž tak i definici institutu rodiny jakožto společenství, které tvoří rodiče, muž a žena a děti, a jako společenství, které si zaslouží speciální ochranu a podporu ze strany státu. Zavedeme ucelený systém dostupné podpory rodin ze strany státu od samotného založení rodiny až po důstojně prožívané stáří. Ministerstvo práce a sociálních věcí navrhneme přejmenovat na Ministerstvo práce, sociálních věcí a rodiny. Naší jasnou prioritou je zvýšení porodnosti. Speciálně podpoříme mladé pracující rodiny s dětmi a pracující rodiny s nižšími příjmy. Navrhujeme proto výrazně zvýšit daňová zvýhodnění na děti.
na 2násobek u prvního a druhého dítěte v rodině a na 4násobek u třetího a každého dalšího dítěte, což bude v praxi znamenat zvýšení čistých příjmů rodin o více než 100 000 korun ročně. Návrh tohoto zákona jsem ostatně již předložila. Pracujícím rodičům zvýšíme porodné na první a druhé dítě a poskytneme jim porodné i v případě narození třetího a každého dalšího dítěte v rodině. Rodičovský příspěvek budeme pravidelně zvyšovat v návaznosti na vývoj průměrné mzdy v národním hospodářství a na vývoji inflace. Nezapomínáme ani na bydlení. V oblasti podpory rodin je velmi zásadní i otázka bydlení, kde podpoříme městskou, obecní a družstevní výstavbu bytů, například prostřednictvím bezúplatného převodu státních pozemků a také nájemní bydlení v obecních bytech. Zavedeme výhodné manželské půjčky ve výši 800 000 korun pro pracující rodiny s výrazným snížením splácené částky vždy po narození dítěte a rovněž poskytneme příspěvek na splácení hypotéky rodinám v době, kdy jeden z rodičů bude pečovat o dítě v rámci rodičovské dovolené. Co jsem už prosadila? Podpora slušných a pracujících rodin byla mou prioritou i v právě končícím volebním období. Navrhla jsem a prosadila zákon, který umožnil rodinám v době uzavření škol a školek z důvodu epidemie zvolit si, který ze jejich členů bude v rámci ošetřovného pečovat o děti do 10 let, i když s ním třeba trvala nežije v jedné společné domácnosti. To dříve nebylo možné a působilo to rodinám velké komplikace, ekonomické i jiné. Díky tomuto mému návrhu tak získaly rodiny možnost svobodné volby, jak si v této situaci péči o děti uspořádat tak, aby to pro ně bylo co možná nejvýhodnější. A nedávno jsem prosadila i zvýšení přídavku na dítě pro pracující rodiče. Tento přídavek je tak od 1. července u pracujících rodičů o 6 000 korun ročně vyšší, než u rodičů, kteří nepracují a práci si dlouhodobě ani nehledají. Boj za české rodiny, myslím skutečně vážně. Boj SPD za ukončení zneužívání sociálních dávek jde do finále. V pátek 6. srpna probíhalo na půdě Poslanecké sněmovny další kolo boje o schválení návrhu zákona hnutí SPD, který by ukončil dlouhodobé zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými. Jde o návrh zákona, kterému jsem věnovala více než 2 roky tvrdé práce a který je nyní v závěrečném 3. čtení. Kdy se rozhoduje o tom, zda bude přijatý ještě v tomto volebním období a zda tudíž začnou v praxi platit a fungovat rozsáhlé a potřebné změny v systému sociálních dávek, které náš návrh obsahuje. Primárním cílem návrhu je ukončení zneužívání a doslova i rozkrádání osobami, které obcházejí anebo porušují zákony při čerpání sociální pomoci či podpory z veřejných peněz. Mnohdy jde současně o osoby, které se dlouhodobě odmítají živit prací, ačkoliv pracovat bez problému mohou, a nechávají se sponzorovat svými slušnými, poctivými a pracujícími spoluobčany z jejich daní. Piráti kopou za nepřizpůsobivé, tomu je třeba učinit přítrž. A náš návrh k tomu jednoznačně směřuje. Bohužel poslanci Pirátské strany se tomu snaží zneužíváním jednacího řádu sněmovny a různými obstrukcemi zabránit a již několik týdnů dokončení projednávání tohoto návrhu blokují a snaží se o to, aby nedošlo k závěrečnému hlasování, protože je celkem jasné, že pro návrh existuje ve sněmovně většinová podpora. Je tak zcela evidentní, že Piráti tímto chováním a jednáním jednoznačně podporují masivní zneužívání veřejných peněz v rámci našeho sociálního systému a že nehájí zájmy slušných daňových poplatníků ani zájmy občanů, kteří z objektivních důvodů opravdu potřebují přechodnou sociální pomoc či podporu, ale naopak kopou za zájmy těch osob, které náš sociální systém dlouhodobě tunelují a neoprávněně na něm parazitují. Ať už jsou to jednotlivci, některé neziskové organizace léta napojené na veřejné penězovody v sociální oblasti, anebo takzvaní obchodníci s lidskou chudobou a bídou. My v SPD chceme, aby zlaté, bezpracné časy těchto lidí skončily. Piráti hájí opak ve snaze hýčkat si a rozšiřovat tuto svou voličskou klientelu. Pravda o našem návrhu. Náš návrh, pokud bude schválen, povede i k nemalé úspoře veřejných výdajů a hlavně vrátí sociálním dávkám jejich původní smysl. Být přechodnou finanční pomocí pro občany v existenční tísni, v určité krátkodobé životní krizi, pro občany a rodiny s dětmi s nízkými pracovními příjmy
a také pro občany, kteří z objektivních důvodů již pracovat nemohou, jako jsou naši seniori a zdravotně postižení. Seniorům s nižšími důchody náš návrh dokonce oproti současnému stavu významně pomůže, protože při žádostech o sociální podporu se mezi jejich příjmy bude počítat pouze 70% jejich penze, nikoli 80%, jako je tomu doposud. Stejně tak náš návrh pomůže sociálně slabším studentům a jejich rodinám, protože chceme, aby se mezi jejich příjmy, pokud žádají o sociální pomoc, již napříště nepočítali příjmy ze studentských pracovních praxí. Návrh rovněž prakticky poprvé v novodobé historii vnáší řád a jasná pravidla do systému a praxe vyplácení sociálních dávek na bydlení, kde se nastavují přehledné a jasné podmínky, definující minimální hygienické a technické standardy bytů, na které lze dávky tohoto typu vyplácet a čerpat, což všechny dosavadní vlády přes hlasné sliby a proklamace hrubě zanedbaly a což vedlo k tomu, že jsou miliony korun nesmyslně a neakceptovatelně vypláceny do nemovitostí v katastrofálním stavu, kterým se ani nedá říkat byty. Doslova do zdevastovaných, zanedbaných a špinavých špeluněk, které jejich nájemníci zničili a jejich majitelům je to lhostejné. Často zde jsou nuceni žít i malé děti, které jsou tak i tímto způsobem pro svůj další důstojný život již na jeho startu diskvalifikovány. Pro nás je naprosto nepřijatelné vyhazovat peníze českých daňových poplatníků na podobné účely. Stop státnímu financování holobytů. Piráčtí poslanci, například pan Profant, který se dosud sociální politikou vůbec nezabýval, při projednávání našeho návrhu zákona strašil občany srdcerivnými a smyšlenými příběhy občanů, kteří údajně, pokud by náš návrh začal platit, přijdou o bydlení a skončí na ulici. Například kvůli jakési plísni v bytě duševně nemocného příjemce sociálních dávek. Je to kombinace neznalosti našeho návrhu a jasných lží. Chtěla bych ubezpečit všechny slušné a poctivé příjemce doplatku či příspěvku na bydlení, že ten, kdo má v bytě trošku plísně, o žádné peníze nepřijde. Náš návrh pouze říká, že podmínkou pro čerpání dávek na bydlení je to, aby měl příslušný byt uzamykatelné vstupní dveře, okno, minimálně jednu obytnou místnost, kde si lze současně připravit jídlo, toaletu a koupelnu, které ani nemusí být přímo v bytě, ale v domě, kde se onen byt nachází. Je to naprosto nutné minimum, které jsme v zájmu těch, kdo náš sociální systém financují, povinni požadovat. Z kvoty se suchým záchodem na dvoře typu nechvalně proslulé žižkovské kliniky platit z veřejných peněz odmítáme. Návrh je navíc v tomto ohledu rozumný a vstřícný. Ve chvíli, kdy kontrola zjistí závažné závady a nedostatky v bytě, bude vyrozuměn jak pronajímatel, tak obec, ve které se byt nachází. A v případě, že byt obývají nezletilé děti, tak i příslušný orgán sociálně právní ochrany dětí. A stanoví se dostatečná lhůta na odstranění zjištěných závad. A nebo bude zahájena spolupráce s obcí na hledání jiného bydlení, pokud majitel nemovitosti nebude schopen nebo ochoten závady a nedostatky odstranit. Další pirátská nepravda. Piráti rovněž ve sněmovně vykreslovali hrůzeplné příběhy psychicky nemocných osob, které by údajně přišly o peníze a střechu nad hlavou, kdyby začal platit ten bod našeho návrhu, který na půl roku odebírá sociální dávky těm osobám, které odmítnout vpustit kontrolu z úřadu práce do bytu, na který čerpají doplatek nebo příspěvek na bydlení. Jde prý o ty duševně nemocné, kteří se panicky bojí cizích lidí a ze zdravotních důvodů je do svých bytů ani pustit nemohou. Přitom mnoho těchto lidí sociální dávky léta pobírá a zaměstnanci úřadu práce s nimi ve spolupráci s lékaři a dalšími odborníky a s jejich rodinnými příslušníky s nimi umí dobře komunikovat a kooperovat. V případě lékařsky diagnostikovaného nemocného, kterého přítomnost cizích osob v jeho soukromí prokazatelně může ohrožovat na zdraví či na životě, tak tedy existují i alternativní metody a mechanismy kontrol, například prostřednictvím jeho opatrovníka, jeho sousedů a podobně. Opět se tak jedná o pirátské nepravdy z neznalosti. Činíme kroky v zájmu slušných a pracujících občanů. Náš návrh žádného slušného a poctivého člověka, který prokazatelně potřebuje sociální pomoc státu, neohrozí. Naopak, těmto lidem pomůže buď přímo, jako v případě seniorů s nízkými důchody a pracujících studentů z nízkopříjmových rodin, anebo nepřímo tím, že na podporu pro ně zbyde více finančních prostředků, které odebereme podvodníkům a lidem, které dávky čerpají neoprávněně. Náš návrh má jednoznačnou podporu odborné veřejnosti, včetně zaměstnanců, pracovníků úřadu práce, kteří agendu sociálních dávek spravují, napříč jejich hierarchií a napříč celou republikou.
Je povinností nás, volených politiků, abychom neakceptovatelný stav v oblasti zneužívání sociálních dávek urychleně změnili. Neexistuje žádná omluva, či spíše výmluva. Proč bychom to udělat neměli? A proč bychom měli pokračovat v neudržitelné praxi pojetí sociálních dávek jako jakéhosi povinného výpalného pro ty skupiny osob, které v jejich inkasování nalezly alternativu k poctivé práci, jen ve jménu jakéhosi falešného společenského klidu a strachu před tím, že po odebrání neoprávněně čerpaných dávek budou tyto osoby získávat finanční prostředky trestnou činností. To je argumentace, na kterou nelze nikdy přistoupit. Byla by to rezignace na základní role a úkoly státu. Kdo programově pracovat nechce, nemusí, ale v takovém případě nedostane už od státu ani korunu. A kdo si bude prostředky na obživu získávat trestnou činností, musí skončit ve vězení. Není to nic složitého. Ve jménu všech slušných a pracujících občanů, ve jménu všech poctivých zaměstnanců úřadu práce, kteří v nelehké pozici hájí zájmy státu a jeho veřejných rozpočtů, říká se, že naděje umírá poslední. Doufejme, že toto staletími prověřené úsloví dojde svého naplnění i v případu návrhu SPD na ukončení masivního zneužívání sociálních dávek.